Těhotenské cvičení. Vezměte si gumový míč. Mám. Dejte si ho na tvrdou rovnou podložku. Mám. Posaďte se na něj. To není zase tak složitý. A teď zvedáme jednu nohu a položíme a zvedáme druhou nohu a položíme. Já nevím, proč k tomu potřebuju ten míč pořád teda. Já jsem toho jelen a na tom obrázku ten míč vypadá úplně jinak. Jestli já jsem si nekoupila nějaký špatný model.